Dobrý den, milé děti. Vítejte na hodině Českého jazyka a kultury v první třídě. Jmenuji se Maja Burger a budu vaší učitelkou. Tématem dnešní hodiny je naše rodina. Na kontáčních sát ove video lekcie můžete ćete reagirati verbalno i neverbalno na slušne i vizualne poticaje. Moći ćete reproducirati, dakle reći i riječi i vrlo kratke rečenice o svojoj obitelji. Moći ćete imenovati članove obitelji na češkom jeziku. Na kraju ćete se također kreativno izraziti, crtajući i bojajući. Tak začiname. Dnešnji hodinje Potřebujete nějaké pomůcky. Potřebujete pastelky, sešit, tušku, pravítko a A4 papír. Teď si můžete tuto video lekci zastavit, abyste si připravili věci. Poslouchejte. Ze všeho mám nejraději... Když se máma státou smějí, mám je rád a oni mě, patříme si vzájemně. Slyšeli jste nějaká známá slova? Prosím, poslouchejte ještě jednou. Ze všeho mám nejraději, když se máma státou smějí. Mám je rád a oni mě. Patříme si vzájemně. Tak slyšeli jste? Byla tam nějaká známá slova? Ano, slyšeli jste. Máma a táta, výborně. Máma a táta nebo maminka a tatínek mají. Co mají? Ano, mají děti. Maminka, tatínek a děti jsou. Rodina. Ano, rodina. Kdo je v rodině? Podívejme se. Maminka, tatínek. Sestra, bratr. Podívejme se ještě jednou, poslouchejte. To je maminka. To je tatínek. To je sestra. To je bratr. Maminka, tatínek, sestra, bratr. Poslouchejte a opakujte. Maminka. Tatínek. Sestra. Bratr. Rodina. Tak, ještě jednou prosím. Maminka. Tatínek, sestra, bratr, rodina, výborně. Je čas na první hru. Poslouchejte a ukázujte prstem, to znamená, že budete potřebovat jen své uši a prst. Poslouchejte, poslouchejte, co já říkám, které slovo vyslovují, a pak vy ukazujte na obrázek, kde vidíte obrázek místo slova, které slyšíte. Například, Řeknu, maminka, a vy ukažte prstem na obraz maminky. Tak, připravení? Dobře poslouchejte. Znamená, poslouchejte a ukazujte prstem. Sestra. Kde je sestra? Ano, tady je, tady je sestra, výborně. Bratr. Mhm, uh -huh. bratr. Výborně. Maminka. Mhm, uh -huh. tady. Super. A tatínek. Ano, tatínek. Rodina. Výborně. To je rodina. Výborně, super. To je Hana. A to je Hanina, kamarádka Anička. Poslouchejte, na co se ptá Anička. Kdo je to? To je můj tatínek. Kdo je to? To je moje maminka. Kdo je to? To je moje sestra. Kdo je to? To je můj bratr. Poslouchejte, co ještě říká Hana o své rodině. To je moje maminka a to je můj tatínek? Maminka se jmenuje Jana, tatínek se jmenuje Petr. To je můj bratr. Jmenuje se Lukáš a tohle je moje sestra. Jmenuje se Eva. My jsme rodina. Naše rodina má příjmení Novák. My jsme Novákovi. Tak odpověste. Kdo je to? Kdo? Ano, to je tatínek. Kdo je to? Ano, to je bratr. Kdo je to? To je sestra, výborně. Kdo je to? To je maminka, ano. Odpovězte, co je to? To je rodina. Ano, výborně, to je rodina. Další úkol, prosím, vezměte si teď A4 papír a pastelky. Nakreslete domeček, tak jako ho tam vidíte, nakreslete takový nebo podobný domeček a potom do domečku nakreslete členy své rodiny. Nezapomeňte nakreslit také sebe. Můžete si toto video zastavit a znovu pustit, až uděláte úkol, tedy až nakreslete svou rodinu. Vítejte zpátky, máte to? Jsem si jistá, že jste krásně nakreslili svou rodinu. Podívejte se také, jak svou rodinu nakreslila holka, která se jmenuje Mia. Dalším úkolem je naučit se říkat o své rodině. Říkejte, kdo je to a jak se jmenuje. Například, to jsem já, jmenuji se Anička, to je moje maminka, jmenuje se Jana. A teď poslouchejte, jak o své rodině říká Mia. To jsem já, Jmenuje se Mia to je moje maminka. A to je můj tatínek. Maminka se jmenuje Mája. Tatínek se jmenuje Andrea. A tohle je můj bratr. Jmenuje se Oskar. My jsme rodina. My jsme tamburičovi. Výborně, Mio. A prosím, teď říkejte o své rodině vy. Kvěle, výborně. A je čas na hru. To je hra Kimovka. Vezměte si prosím sešit, tušku a pravítko. Do sešitu nakreslete takovou tabulku, tak jak je tam vidíte. Připravte si také pastelky. Až to uděláte, můžete si znovu pustit video. Teď si video zastavte, až nakreslete tabulku, tak prosím znovu pustte toto video. Máte to? Máte tabulku nakreslenou? Výborně. Tak prosím, teď se dobře podívejte, které členy rodiny vidíte a kde jsou. Zapamatujte si členy rodiny, ale také jejich místo, kde jsou. Budete se dívat na tabulku s členy rodiny půl minuty. Tak prosím. Tak, výborně. Vezměte si teď nakreslenou tabulku a pastelky a nakreslete členy rodiny tak, jak jste to před chvíli viděli. Jo? Tak, tak jak jste to viděli, kde je maminka, kde je tatínek, bratr, sestra. Podle toho, prosím, také nakreslete vy do tabulky. Můžete si toto video teď znovu zastavit a udělat úkol, a pak se prosím vraťte zpátky sem. Vítejte zpátky. Nakreslili jste to? Tak, podívejte se, máte to tak? Říkejte, prosím, členy rodiny. Tak, sestra, Potom vedle tatínek, uh -huh. tady je sestra a pod maminka, ano, a vedle je, vedle je bratr, výborně. Znamená, měli jsme sestra, tatínek, maminka a bratr. Výborně. Pro vás. Jsem také připravila interaktivní hry. Odkazy na hry najdete také pod videem. Stačí na něj jen kliknout a zahrát si interaktivní hry. A tím vlastně končí dnešní hodina českého jazyka a kultury. Mějte se moc hezky a nashledanou.